U policie pracuji už 26 let a prošel jsem si jak řadovými, tak řídícími pozicemi. A za tu dobu jsem pochopil význam slova pomoc. Každý člověk potřebuje cítit, že za ním někdo stojí. Rodina, přátelé, organizace. V tomto případě je to policie České republiky. Linka pomoci v krizi je místem, kam se můžete s důvěrou obrátit. A v následujícím filmu uvidíte, jak náročná je práce policie a že i ti, kteří pomoc poskytují, ji někdy potřebují. Tady Ala 520, samozřejmě, a stále jdeme pumpovi, nějaká cesta. Vozidlo zastaveno, ulice Žitná, před křižovatkou Štěpánská. Ležící osoba měla by být odzbrojená. Na místě je nalezeno tělo muže, prohlídkou bylo zjištěno, že se jedná o policistu. Jedná se pravděpodobně o sebevraždu. Rozumím. Zátěž, se kterou se policisté setkávají v rámci služby, je enormní. Ten policista nikdy neví, co ve službě potká, jestli se tam bude střílet, nebo jestli tam bude nějaké zraněné dítě, případně si bude řešit běžnou záležitost. Skloubí se to s tím, že vedoucí má na něj nějaké nároky, je tam obrovská zátěž administrativní. Šéfe, jedu ověřit to skladiště, ještě toho ovčára, budu zítra. Pak přijde domů a musí řešit i rodinné věci a zase spoustu potíží doma. A já se potom vůbec nedivím, že jim to přerůstá přes hlavu. Jistě, včera, a kdy jako? Zaskakuju, výročí s Majdou jsem posunul a stejně se po mně vozí. Nacházíme se na pracovišti anonymní linky pomoci v krizi. Tato linka je primárně určená pro bezpečnostní sbory a zároveň také slouží i pro občanské zaměstnance a pro jejich rodinné příslušníky. Tak já si toho člověka nevyhodnocuju nijak. Jo, nedělám si žádný úsudek, žádný závěr o tom člověku, nebo nějaký bych si vytvářel obraz, to vůbec ne. Prioritně mě zajímá vlastně to, s čím volá nebo proč k nám volá. Jako pracovník linky pomoci v krizi můžu převážně klientovi nabídnout bezpečí, anonymitu, poradenství, podporu. Někteří z nás vlastně z toho týmu mají zkušenosti s tím přímým výkonem bezpečnostních sborů, což pro toho klienta může být zároveň klíčové. Že tam má jistotu, teda, že tam nesedí na druhém konci někdo, kdo tuhle tu problematiku vůbec nezná. Majdi, dělej, zvedni to. Pojedeme. Jo. Chceš hodit domů? Hoď mě do baru. Čár? Jo tak, hned jsem tam. Tak já dám na kafe. Nech to bejt. Jedu rovnou. Dneska vyzvedáváš. V bezpečnostních sborech panuje taková představa, že já jsem ten, kdo ochraňuje, kdo pomáhá těm kolegům a civilistům. A někdy může být těžký zjištění, že jako i já potřebuji pomoc. A moc se to nenosí. A někde přiznat, že mi něco nejde, nebo že se z něčeho zhroutím, nebo že třeba mám špatný sny. Ale ve chvíli, kdy to ten člověk udělá, slýcháme to na telefonu, že to pustí, řekne, jo, opravdu někdy mám potíž, tak se mu strašně uleví. Určitě tam budu. Věř mi. Musím končit. Papa. Papa? Papa ti včera udělal ovčer. Případá na Kurešovi. Co? Jaký rozvod? Ne, počkej. Prdele. Kurva! Zavolej na tu linku. Mně už pomohli. Lepší, než si prostřelit hlavu. Jeď. Chceš hodit domů? Vyhodně tamhle.
Tak to ani omylem. Ovčár, hned jsem tam. Dneska vyzvedáváš. Určitě tam budu. Věř mi. Připadá vám Kurešovi. Jaký rozvod? Zavolej na tu linku. Lepší než si prostřelit hlavu. Linka pomoci v krizi, dobrý den.